A my se teď přesuneme za reportérkou Dominikou Novákovou. Ta se dnes rozhodla zaměřit na masopust. No a aby byla správně připravená na tradiční průvod, tak se pustila do výroby masopustní masky. No a není na to sama. Dominiko, zdravím tě, hezké ráno, tak nám prozrať, kde jsi. Hezké ráno, já už jsem tady ve výroby masopustních masek. Těším se, že si to třeba budu taky moc vyzkoušet, protože ty výtvory, které se tady vyrábějí, se mi moc líbí. A jsem tady společně nejen se studenty, ale také s Libenou Havlíkovou. Dobré ráno. Dobré ráno. Prosím, ještě než se vrhneme na to, o čem jsou ty masopustní masky, jaké to jsou, tak co to je za třídu, co to je za obor? Tady máme několik oborů, design nábytku a interiéru, produktový design a řezbářství a hračka, která tady dělá brouky. Na designu jsem dala téma masopustních masek dravec a na řezbářství mají rohaté zvíře. Ta témata se každý rok mění? Ano, každý rok se dělají nová nebo jiná témata, a loni jsme třeba dělali na téma obžerství. Co jste vyráběli na obžerství? No, třeba hlava vepře obložená nějakou zeleninou, ovocem a podobnými věcmi. Takže teď máme ty rohaté a dravce a tak dále. Vyrábíte to na nějakou konkrétní akci? Tyhle masky budou na nějakou konkrétní akci? Tohle to je přímo na masopustní průvod Prahy 3 na Žižkov. Půjdeme z náměstí Jiřího z Poděbrad až k radnici, kde se odemyká nové období. Takže každý rok se věnujeme těmto maskám a děláme třeba i obří masky, které mají v průměru přes metr. A každý rok si radnice vymyslí třeba novou masku, nějakou zajímavou, další, a tak se to rozrůstá. Je to tradice tady na škole, výroba masopustní masek? Vyrábíte to každý rok? Ano, už je to několik let tradice. Jak dlouho výroba takové masky zabere? Kolik je to času? Je to třeba měsíc, týden? Neumím si to představit vůbec. Těžko se to odhaduje, a to proto, že studenti mají bloky 3 až 4 hodinové a za týden se tomu věnují třeba těch 7 hodin. Tak řekněme, že za ty 3-4 týdny by to mělo být vyrobeno, protože vám potom řeknu, jak ten postup probíhá, proto to je takové zdlouhavé. Je to v rámci nějaké výukové hodiny, nebo to mají navíc? Bývá to u prvních ročníků a je to v rámci výtvarné přípravy. Super, já vám děkuju. Já se možná půjdu teď zeptat studentů, protože oni jsou tady opravdu zapálení. Tak já jsem zrovna tady takhle na kraji. Ahoj, jak se jmenuješ, prosím tě? Krištof. Ahoj, Krištofe. Co vyrábíš ty? Ty máš nějakého rohatce? Já dělám šavlozubýho tygra. Měl by vypadat jak Diego z Doby ledový. Já si myslím, že už teď vypadá. Jak dlouho už na tom makáš? Asi 3 týdny až měsíc, něco takového. Kolik práce ti to ještě zabere? No ještě to musím namalovat a dodělat tomu nějaký něco ještě nakašírovat, ale jinak už jako by to mělo být, no. To, nevím, 2 týdny by to mělo být. Super, tak ať ti to jde pěkně. Je to dobrý, zatím to vypadá fakt skvěle. Přesuneme se třeba ještě tady k tobě. Ahoj, jak se jmenuješ? Berenika. A co vyrábíš ty? Už to máš namalovaný, koukám docela. Já dělám pumu. No, tady mám ještě tlapu, jsem dodělávala. Z čeho je to vyrobený, takováhle maska? Je to vlastně z novin a z balicího papíru. Z tohohle. A je to lepený, všechno. Která ta část té výroby tě baví nejvíc? Asi malování. Tam se vyřádíš, co? A takhle už to máš namalovaný, to už je úplně, nebo ještě tam budeš něco dodělávat? Asi nějaký detaily, maličkosti, jinak asi nic už. Vypadá to fakt skvěle, to bych nezvládla nikdy, prostě něco takhle hezkýho. Můžu ještě tady vedle brouka, pavouka, ahoj. Ahoj, já jsem Lucka. Lucka, čau Lucko. Pavouk nebo brouk? Je to brouk, konkrétně je to střevlík. Já jsem si to myslela, že to je střevlík, jasný střevlík. Je to stejná technika výroby, jako používá třeba Berenika na toho tygra? Ano, je to úplně stejný, je to z novin a balícího papíru a akorát teda já to takhle nemaluju jako vedle, ale to takhle lepím z barevných, tady z nabarvených papírků. No. A ty nohy, ty jsou vyrobený z čeho? To jsou dráty, teda takhle dole jsou tady vlastně ještě zakašírovaný a přilepený a potom je to teda jenom zase okašírovaný a obalený tím balícím papírem. Je to vlastně jednoduchý. No, mně to přijde dost složitý. Teda. Je to poprvé, co vyrábíš takovouhle masku? Ano, je to poprvé. Jak to potom bude vypadat? To si dá někdo na hlavu? Jo, vypadá to, že já to budu mít na hlavě. A
no, takhle jakoby na hlavě to budu mít tady, to si dám na hlavu. Takže i vy se budete účastnit těch masopustních průvodů. Už jsi byla někdy? Ne, nebyla. Tak to jsem na vás teda zvědavá, jak vám to bude. Lucko, děkuju, fakt to vypadá skvěle. Brouk střevlík je super. Ještě tohle to mě teda zajímá. Ahoj, čau. Ahoj, já jsem Madla a dělám orla, takové. Takže to je pořádná maska, která se dá, předpokládám, na hlavu. Úplně ještě tady bude jakoby vevnitř, takhle bude nadaný molitan, aby to byla taková zarážka a takhle guma bude ze spoda. A oči se propíchnou, aby bylo vidět? Jo. Super, děkuji ti moc, vypadá to skvěle, taky se těším, až to bude namalovaný, to my ale dneska asi nestihneme. Já už nechám tady holky a kluky pracovat, ať tě neruším a vrátíme se zhruba za půl hodiny a já si to taky zkusím, ale myslím si, že mi to nepůjde tak pěkně. Vracím slovo zatím do studia. No a my se teď přesuneme za naší kolegyní Dominikou Novákovou. Naše reportérka slíbila, že si vyzkouší vyrobit nějakou tu masopustní masku. No jak se tak dívám, tak zatím ale s vyráběním příliš kupředu se neposunula. Tak Dominiko, dobré ráno, jak jste na tom? Stále vyrábíme masopustní masky, studenti pilně pracují, do práce už se zapojila, ale i Libie Havlíková, ta tady pracuje taky pilně. Ještě jednou hezké ráno. Dobré ráno. Tak mě zajímá teď tady celkově ta výroba, co vyrábíte vy? Vyrábíte, předpokládám, rohy tady na ovci, která bude beran? Ano, přesně tak. Z ovce se stane beran a protože je to náročnější, tak musíme ty rohy okašírovat dříve a jeden vyndat. Ten postup vám raději řeknu jinak. Navrhneme si na papír podle tématu masku, kterou vymodelujeme z hlíny. Na to dáme folii a na tu folii dáváme vrstvu novin, vrstvu baličáku, přibližně 6 vrstev, necháme zatuhnout a musíme vyndat. To je docela náročná Ano. práce, to je pro chlapy spíš. Je, ale už to dámy také zvládly. Tímto způsobem musíme vyndat všechnu hlínu. Až se nám to podaří, tak nám zůstane maska. S dovolením, tady si půjčím jednu, takhle to vypadá, když se Děkuji. to vyndá. A pak se pokračuje v kašírování, když se zjistí, že je třeba tenká vrstva. Pardon, že vám do toho skáču. To kašírování je to obalení tím papírem? Kašírování, ano, jsou natrhané kousky. Používáme noviny a používáme balicí papír, na který jsme předtím třeba kreslili. A ty vrstvy se střídají z toho důvodu, že nevíme, kde jsme přestali pracovat, protože jinak by se dávaly vrstvy stále na sebe a nevíme, kolik kde máme a aby těch vrstev bylo tolik, aby ta maska zůstala pevná. Tady vidíte, když jsem to zkašírovávala dohromady, že tady to ještě je měkké, ale až to stuhne a dáme to tamhle na topení, třeba uschnout, tak bude použitelný ten roh. A stejně tak se udělá ten druhý, tady si to můžete teď vyzkoušet. Abyste nebyla špinavá, tady máte štětec a lepidlo. Tak já si na to jenom zkusím něco, Zkuste. ale pak, když tak slibuju, že budu pracovat víc. Po vstupu, že budu pracovat víc. Lépe se pracuje rukama, No jasně. takže já si to namočím a pokládám a vlastně modeluju papírem. Vy si to můžete udělat štětcem a pokládáte si novinové papíry. Až to bude celé položené, použijete třeba balicí papír a do nekonečna, až to bude těch 6 přibližně vrstev. A víte co kdybyste nám to ještě ukázala tady na té folii ještě vy, protože já bych byla ulepená, zalepila bych mikrofon a dostala bych vynadáno. Malinko si to natřete, aby to chytlo hned, ale jinak zase můžete rukama pracovat a jeden papírek vedle druhého pokládáme hodně přes sebe. Tím, že to dáme víc přes sebe, tak těch vrstev může být méně. Ještě se říkala, že ta hlína, ze které je vyrobený ten roh, ta asi nesmí stvrdnout, jinak by to předpokládám nešlo vyndat ven. Ano, nesmí stuhnout. Ono tím, jak je to položené na té desce a je přesto ta folie, tak už se to nemusí ničím přikrývat. Když modelujeme, tak přesto dáváme třeba mokrý hadr a igelit. A teď to potřeba už není. Tady to vidíte, že ta hlína je použitelná, ještě, že se zase hodí zpátky do bedny a můžeme s ní dále modelovat. Tak to je dobrý. No a ještě jsem přemýšlela nad tím, že tady ta maska je vyrobená z hnědého papíru, ale studenti mají třeba z bílého to vyrobené, tak proč to tak je? Za prvé nám to tak vyšlo, protože jsme měli zbytky toho hnědého papíru, na který jsme kreslili, a za druhé chceme nechat tuhle tu masku skoro celou v té původní barvě, v tom balicím papíru, který je takový béžový a připomíná to trošku šupiny.
a myslím si, že to vůbec se nemusí dál barvit. Tam třeba může něco udělat třeba do očí nebo na rohy jiné, ale tady většina z nich bude míchat barvy, tím se zase ještě učíme namíchat si správné barvy a budou to překrývat přes sebe a budou to takové výraznější masky, protože na ten masopust přece jenom je potřeba něco zajímavého, výrazného. No ještě jsem se dívala, že tady ta maska tady před námi je k tomu pevně přidělaná. To se pak předpokládá musí ještě nějakým dlátem asi oddělat z toho. Špachtle, kolem dokola se to musí nadzvednout. Je to trošičku složitější, nebo spíš těžší, není to složitější, ale těžší. A až ona se uvolní, tak vlastně, tak jak jsem vám ji tady překlopila tuhletu, tak se taky pokusíme se. Tak, vidíte, že to jde. A tady ta hlína je použitelná zase. Na další masku. Můžeme pokračovat dál, ano, pracovat. No je to teda náročný, těším se tedy, až bude ovce, až bude beran, až to bude všechno hotové, až to teda studenti nabarví, tak to bude, si myslím, fakt nádhera. Já vám děkuju moc a jestli teda teď budu moc, tak si to tady teda vyzkouším. Určitě si to tady vyzkoušejte a můžete pak přijít se podívat do masopustního průvodu. A připomeňte datum? 5. března, asi v 16 hodin na Jiřího Spoděbrat. No tak určitě, tam uvidíme všechny tyhle krásné masopustní masky. A já tady odkládám mikrofon a jdu si taky vyzkoušet kašírování, že jo, to se to jmenuje. Kašírování, tak přeju hezký den. Děkuji vám taky. Tak, můžeme pracovat. Tím, ano, natřete si to trošičku tak, aby vám to hned chytlo, můžete víc té plochy. No Dominiko, samozřejmě ti děkujeme za tvůj příspěvek a budeme se těšit zase zítra na viděnou. No